Je až moc velký vedro na hádky, ale myslím si, že bys měl ty výhrůžky brát vážně. Vždyť ani nevíš, jestli mluvil skutečně o mně. Mý jméno přece nezmínil, že ne? Tvý jméno nezmínil, ale něco... Tím potom mohl myslet kohokoliv. Můžeš mi teda naznačit, komu bych měl předat tu telepatickou hrozbu? Nech to na něm, ať si ji předá sám. Možná máš pravdu. Co to pro boha děláš? Nacvičuješ nový taneční prvky? Bojuji s Horkem Morty. Jo tak, Joe přece musí ukázat počasí, kdo je tady pánem. Ale podívej, jak je nepohodlný v tom vedru jen sedět. Lepší je vyskočit a teplo porazit. Stát se šamanem možná nebude ten nejlepší nápad. Dobře, a ještě jednou. Připadá mi, jako by slunce sálalo přímo přede mnou. Přál bych si být na dně nějakého studeného oceánu. Jo, to je fakt zajímavý nápad, Morty. Ty listy vypadají trochu jako vlny. Můžu ležet na zádech a plout. Chtěl bych být žralokem. Nebo delfínem, nebo... Kdybych já byl rybou, byl bych... Ty bys byl rybou na grilu.